Dobrý den, tak požární bezpečnost se vyvíjí samozřejmě dlouhodobě, někdy od druhé světové války, když začaly firmy technologicky pracovat na jednotlivých systémech. A ten překotný vývoj je v posledních 10 let vidět v tom, jak se mění technologická úroveň jednotlivých systémů. My jsme připravili s naší špičkovou hrou Synthezo nový pokrokový systém, který bude umožňovat i funkce nejenom to, aby ta požární technologie detekovala požár, ale aby přinesla těm uživatelům i něco navíc, to znamená, aby jsme díky ní se třeba dokázali zjistit, kde se pohybují lidi po budově. Společnost Siemens je poměrně inovativní, pracujeme hlavně na nadstavbových technologiích, které propojí různé systémy, tak aby uživatelé dokázali zjistit a podívat se třeba na živý obrázek v tu chvíli, když třeba technologie detekuje požár.